Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Dobrý den. Já chci nahlásit zločin. Někdo mi tady krade panorama Prahy. Aha, a prosím vás, odkud vám ho odnášejí? No přece od kulaťáků. Tak to se nebojte, to se brzo srovná. Tam se teď staví bytový dům a až ho dostaví, tak vám váš výhled zase vrátí. Dobře, ale jestli to nebude rychle dostavěný, tak já ještě zavolám, jo? Tak jestli to bude rychle postavený, to já vám slíbit nemůžu, ale panorama se vám vrátí. Díky jasně dané výšce domů o své výhledy nepřijdete.